Kapitola 1. Chlapec, který zůstal naživu. Pan a paní Dursleyovi z domu číslo 4 v Zobí ulici vždycky hrdě prohlašovali, že jsou naprosto normální. Ano, děkujeme za optání. Byli opravdu poslední, od koho byste čekali, že se zaplete do něčeho podivného nebo záhadného, poněvadž takové nesmysly zkrátka a dobře neuznávali. Pan Dursley byl ředitelem firmy jménem Grunnings, která vyráběla vrtačky. Byl to vysoký, tělnatý chlapík, který neměl málem žádný krk, za to měl velice dlouhý knír. Paní Dursleyová byla hubená blondýna a krk měla skoro 2krát delší než jiní lidé, což se jí velice hodilo, poněvadž ho celé hodiny natahovala přes plot a slídila, co se děje u sousedů. Dursleyovi měli malého synka, který se jmenoval Dudley, a podle jejich názoru to byl ten nejúžasnější chlapec na světě. Dursleyovi měli všecko, co si přáli, přesto však měli i své tajemství. A ze všeho nejvíc se báli, aby ho někdo neodhalil. Měli strach, že by to snad vůbec nepřežili, kdyby se někdo dozvěděl o Potterových. Paní Potterová byla sestra paní Dursleyové, už několik let se však neviděli. Popravdě řečeno, paní Dursleyová předstírala, že žádnou sestru nemá, poněvadž její sestra a ten budiš k ničemu, kterého si vzala za muže, se od Dursleyových lišili natolik, že víc to ani nebylo možné. Dursleyovi jímala hrůza při pomyšlení, co by řekli sousedé, kdyby se Potterovi ukázali u nich v ulici. Dursleyovi věděli, že Potterovi mají také malého synka, ale nikdy ho neviděli. Ten kluk byl další důvod, proč o Potterovi ani trochu nestáli. Nepřáli si, aby se jejich Dudley s takovým dítětem stýkal. Když se onoho pošmourného šedivého úterý, kdy náš příběh začíná, pan a paní Dursleyovi probudili, snad jenom zamračená obloha venku se zdála naznačovat, že po celé zemi se zakrátko začnou dít podivné a záhadné věci. Pan Dursley si brumlal sám pro sebe, jak si do práce vybíral svou nejošklivější kravatu. Paní Dursleyová něco spokojeně žvatlala a potýkala se přitom s vřískajícím Dudleym, aby ho dostala na dětskou židličku. Ani jeden, ani druhý si nevšiml velkého puštíka, který proletěl kolem okna. O 8:30 pan Dursley uchopil svou aktovku, líbnul paní Dursleyovou na tvář a pokusil se na rozloučenou políbit i Dudleyho, ale nepodařilo se mu to, poněvadž ten měl zrovna záchvat vzteku a házel mysli po stěnách. Máme to ale nezvedl, usmíval se blaženě pan Dursley, když vycházel z domu. Nasedl do auta a vycouval z příjezdové cesty k domu číslo 4. Už na rohu ulice postřehl první známku čehosi podivného. Kočku, která si prohlížela plán města. Pan Dursley si na okamžik nepřipustil, co to vlastně vidí, ale pak prudce otočil hlavu dozadu a podíval se ještě jednou. Na rohu Zobí ulice stála mourovatá kočka, ale žádný plán města nikde neviděl. No co ho to proboha napadlo? Musel to být nějaký trik, který mu vyvedlo světlo. Pan Dursley zamrkal a upřeně se na kočku podívala a tam mu upřený pohled oplatila. Na rohu zahnul a vyjel na hlavní silnici, nepřestával ji však sledovat ve zpětném zrcátku. Kočka si teď četla tabulku, na které stálo Zobí ulice. Ne, dívala se na ní, poněvadž kočky přece nedovedou číst tabulky ani mapy. Pan Dursley se oklepal a pustil kočku z hlavy. A jak jel do města, nemyslel už na nic jiného, než na velkou objednávku na vrtačky, o které doufal, že ji toho dne dostane. Hned na kraji města mu však vrtačky vytlačilo z mysli něco jiného. Jak vězel v dopravní zácpě, která tu byla každý den, nemohl si nevšimnout, že na ulici je spousta podivně oblečených lidí. Měli na sobě dlouhé pláště. Pan Dursley nesnášel lidi, kteří se oblékali jinak než ostatní. Ty háby, jaké si teď na sebe dokázali vzít ti mladí. Pomyslel si, že to je nejspíš nějaká přihlouplá nová móda.
Bubnoval prsty na volantu a pak mu pohled sklouzl na hlouček o něch podivínů, kteří stáli velice blízko a vzrušeně si mezi sebou šuškali. Pan Dursley ke svému rozhorčení zjistil, že někteří z nich už vůbec nejsou mladí. No ano, tamhle ten byl určitě starší než on a na sobě měl smaragdově zelený plášť. No tomu se tedy říká odvaha. Náhle mu však svitlo. Onen bláznivý nápad měl nejspíš jen upoutat pozornost a ti lidé zřejmě na něco vybírají. No ano, je to jasné. Auta se konečně pohnula z místa a když o několik minut později pan Dursley dorazil na parkoviště firmy Grunnings, myslel už zase na vrtačky. Ve své kanceláři v 9. patře pan Dursley se dával vždycky zády k oknu. Kdyby seděl jinak, nejspíš by ho toho rána stálo o dost víc práce soustředit se na vrtačky. Takže on neviděl sovy, které za bílého dne přeletovaly kolem, i když lidé dole na ulici je viděli. Ukazovali si na ně a s otevřenými ústy zírali, jak jim nad hlavami sviští jedna za druhou. Většina z nich až do té doby sovu neviděla ani v noci. Pan Dursley nicméně prožil zcela normální ráno, do kterého mu žádné sovy nezasahovaly. Postupně seřval 5 svých podřízených, měl několik důležitých telefonických hovorů a zahulákal si i při nich. Byl ve velice dobrém rozpoložení až dopoledne, kdy si usmyslel, že se trochu protáhne, zajde si do pekařství na protější straně ulice a koupí si tam něco k snědku. Na lidi v dlouhých pláštích si vůbec nevzpomněl až do chvíle, kdy jich venku před pekařstvím uviděl celý houf. Jak procházel kolem, rozlobeně si je změřil. Nevěděl proč, ale při pohledu na ně se cítil nesvůj. I tihle tady si něco vzrušeně šuškali a pan Dursley neviděl ani jedinou misku, do které by na něco vybírali. Když pak kolem nich procházel zpátky, v ruce sáček s velkou koblihou, zachytil několik slov z toho, co právě říkali. Je to pravda, byli to Potterovi, tak jsem to slyšel. Ano, jejich syn Harry. Pan Dursley zůstal stát, jako když do něj hrom uhodí. Naráz ho zaplavil strach. Ještě se ohlédl na šuškající podivíny, jako by jim chtěl něco říci, ale pak to neudělal. Přiběhl zpátky přes ulici a kvapně vyjel do své kanceláře. Vyštěkl na sekretářku, aby ho nerušila, zvedl telefon a málem už stačil vytočit své číslo domů, když si to rozmyslel. Položil sluchátko zpátky, pohladil si knír a uvažoval o tom. Ale ne, chová se jako hlupák. Potter přece nebylo nijak neobvyklé příjmení. Byl si jist, že je celá spousta Potterových, kteří mají syna jménem Harry. Když o tom teď uvažoval, nebyl si ani jist, že se jeho synovec opravdu jmenuje Harry. Nikdy toho chlapce neviděl, možná, že se jmenuje Harvey nebo Harold. Neměl žádný důvod přidělávat starosti paní Dursleyové, která se při každé zmínce o své sestře vždycky tak rozčílila. Nijak jí to nevyčítal, kdyby on měl takovou sestru. Ale přece jen ti lidé v dlouhých pláštích. To odpoledne ho stálo o hodně víc práce soustředit se na vrtačky a když v 5 hodin odpoledne vyšel z budovy, byl ještě tak zabraný do svých starostí, že hned před dveřmi do někoho vrazil. Promiňte, zabručel, když se hubený stařík zapotácel a málem upadl. Trvalo několik vteřin, než si pan Dursley uvědomil, že na sobě má fialový plášť. To, že ho málem porazili, jako by staříka vůbec nevyvedlo z míry. Naopak ve tváři se mu rozhostil široký úsměv a pronesl skřípavým hlasem, při kterém se kolem jdoucí začali ohlížet. Jak se neomlouvejte, milý pane, poněvadž dnes mě nemůže rozčílit vůbec nic. Radujte se, poněvadž vy víte, kdo je konečně pryč. Dokonce i mudlové, jako vy, by měli oslavovat tenhle šťastný, přešťastný den. A stařík pana Dursleyho objal, přitiskl ho k sobě a v zápětí byl ten tam. Pan Dursley zůstal stát, jako by ho někdo přibyl. Právě ho objal úplně cizí člověk. Uvědomil si také, že mu říkal mudla, ať už to bylo, co chtělo.
Úplně ho to vyvedlo z míry. Spěšně došel k autu a vyrazil domů. Doufal přitom, že to jsou jen výplody jeho představivosti, i když v něco takového ještě nikdy nedoufal, poněvadž představivost neschvaloval. Jak zajížděl na příjezdovou cestu k číslu 4, první, co uviděl, a tomu věru nezlepšilo náladu, byla mourovatá kočka, kterou zahlédl toho dne ráno. Teď seděla na zítce jeho zahrady. Byl si jist, že je to stejná kočka. Měla tytéž skvrny kolem očí. Kšc, sykl pan Dursley nahlas. Kočka se ani nepohnula, jenom se na něj přísně podívala. Pan Dursley chvilku uvažoval, jestli se kočky takhle chovají normálně. Zatímco se nutil ke klidu, otevřel si domovní dveře. Ještě pořád nehodlal manželce nic říkat. Paní Dursleyová za sebou měla normální příjemný den. Během večeře mu podrobně vylíčila, jaké ta paní odvedle má problémy s dcerou a že se Dudley naučil říkat ne a ne. Pan Dursley se snažil chovat normálně. Když Dudley ho konečně uložili do postele, dorazil do obývacího pokoje ještě včas, aby si vyposlechl poslední zprávu večerních televizních novin. A nakonec pozorovatelé ptáků po celé zemi oznamují, že sovy se dnes všude chovaly velice nezvykle. I když sovy normálně loví v noci a za denního světla jen zřídka kdo zahlédne, od východu slunce byly spatřeny celé stovky těchto ptáků, kteří létali všemi směry. Odborníci nejsou schopni vysvětlit, proč sovy tak náhle změnili svůj denní režim. A hlasatel si dovolil usmát se. Je to opravdová záhada. A teď už má slovo Jim McGuffin z předpovědí počasí. Budou dnes v noci padat z nebe další sovy, Jime? Nazdar tebe, zahlahol meteorolog. O tom nic nevím, ale nebyly to jen sovy, kdo se dnes choval prapodivně. Pozorovatelé z míst tak vzdálených navzájem, jako je Kent, Yorkshire a Dundee, mi během dne telefonovali, že místo deště, který jsem jim včera sliboval, viděli hotový liák meteorů. Možná, že někdo začal předčasně pálit ohně, ale na ty je čas až příští týden, vážení. Za to vám můžu slíbit, že dnes v noci pršet bude. Pan Dursley strnule seděl v křesle. Meteory, které padaly po celé Británii? Sovy, které létaly za bílého dne? Záhadné postavy v dlouhých pláštích všude, kam se jen podíval? A ještě ke všemu si šuškali něco o potrovích. Do obyvacího pokoje vstoupila paní Dursleyová a přinesla 2 šálky čaje. Takhle to dá nešlo, musí jí něco říct. Nervózně si odkašlal. Petunie, miláčku, od své sestry v poslední době nemáš žádné zprávy, že? Jak očekával, paní Dursleyová se zatvářila pobouřeně a rozlobeně. Konec konců obvykle se tvářili, že žádnou sestru nemá. Ne, ohradila se příkře. Proč se ptáš? Ve zprávách říkali podivné věci, sovy, meteority a ve městě dnes byla spousta lidí, kteří vypadali divně. Na co má být? No, prostě mi jen napadlo, že možná, že by to mohlo mít co dělat s, no však víš, s tím jejich spolkem. Paní Dursleyová našpulenými rty usrkávala čaj. Pan Dursley uvažoval, zda se jí odváží říct, že přitom zaslechl jméno Potter. Rozhodl se, že se toho neodváží. Místo toho se zeptal, jak nejledabilej dokázal, ten jejich syn musí být přibližně stejně starý jako Dudley, že? Myslím, že ano. Jak se vůbec jmenuje? Howard? Co? Harry. Ošklivé tuctvé jméno, jestli chceš vědět, co si myslím. Ano, jistě, řekl pan Dursley a srdce mu v tu chvíli pokleslo až Bůh ví kam. Ano, úplně s tebou souhlasím. Jak šli nahoru do ložnice, o celé záležitosti se už ani slovem nezmínil. Zatímco paní Dursleyová byla v koupelně, pan Dursley se připlížil k oknu a chvíli civěl do zahrádky před domem. Kočka tam ještě pořád byla. Sledovala teď pohledem celou Zobí ulici, jako by na něco čekala. Byly to jenom výplody jeho představivosti? Nebo to všecko mohlo nějak souviset s Potterovými? Pokud ano, a pokud by vyšlo najevo, že jsou s někým takovým příbuzní, nevěřil, že by to dokázal snést. Dursleyovi se uložili ke spánku. Paní Dursleyová usnula velice brzy, pan Dursley však ležel s otevřenýma očima a ještě si to všecko převracel v hlavě.
Poslední, čím se utěšil, než usnul také, byla jistota, že i kdyby se to Potterových nějak týkalo, nemají žádný důvod, aby vyhledali jeho a paní Dursleyovou. Potterovi věděli velice dobře, co si o nich dvou a o takových, jako jsou oni, on a Petunie myslí. Nedokázal si představit, jak by se on a Petunie mohli zaplést do čehokoliv, co se snad dělo. Zívl a otočil se na druhý bok. Jich se to dotknout nemohlo. Jak nesmírně se mýlil. Pan Dursley se v tu chvíli snad už propadl do neklidného spánku, za to kočka na zdi venku nejevila žádné známky ospalosti. Seděla tam nehybně jako socha a upřeně hleděla na opačný konec zobí ulice. Za celou dobu jedenkrát nezamrkala. Dokonce se nenaježila, ani když v sousední ulici někdo přibouchl dveře auta, ani když jí nad hlavou proletěly 2 sovy. Popravdě byla už málem půlnoc, když se vůbec pohnula. Na rohu, který kočka celou tu dobu pozorovala, se vynořil jakýsi muž. Zjevil se tak náhle a potichu, až byste si mohli myslet, že snad vyrostl ze země. Kočka zavrtěla ocasem a zorničky se jí zúžily. V zobí ulici takového člověka ještě nikdy neviděli. Byl vysoký, hubený a velice starý. Soudě podle jeho stříbrných vlasů a vousů dost dlouhých, aby si je mohl zastrčit za opasek. Na sobě měl dlouhý hábit, purpurový plášť, který vláčel po zemi, a na nohou boty na vysokém podpatku a s přeskami. Modré oči za půlměsícovými brýlemi měl jasné a zářivé a svítily v nich malé jiskřičky. A nos měl velice dlouhý a křivý, jako by ho kdysi měl aspoň 2krát zlomený. Jmenoval se Albus Brumbál. Albus Brumbál si zřejmě vůbec nepřipouštěl, že se právě ocitl v ulici, kde všecko od jeho jména až po jeho vysoké boty bylo nevítané. Přehraboval se v kapsách svého pláště, jako když něco hledá. Zřejmě si však uvědomil, že ho někdo pozoruje, poněvadž naráz zvedl hlavu a podíval se na kočku, která se na něj z opačného konce ulice ještě pořád upřeně dívala. Pohled na ní, jako by ho z nějakého důvodu pobavil. Uchechtl se a zamumlal. To jsem si mohl myslet. Ve vnitřní kapse pláště našel, co hledal. Vypadalo to jako stříbrný zapalovač. Otevřel ho, pozvedl vzhůru a cvakl. Nejbližší pouliční svítilna s tichým zapraskáním zhasla. Brumbál cvakl znovu a další lampa zablikala a potemněla. Celkem 12krát cvakl s hasínadlem, až jediným světlem v celé ulici zůstaly 2 vzdálené maličké body jako dírky po špendlíku. Oči kočky, která ho pozorovala. Kdyby teď kdokoliv vyhlédl z okna, dokonce i paní Dursleyová, která měla oči jako trnky, nedokázal by zjistit, co se to dole na chodníku děje. Albus Brumbál zastrčil zasínadlo zpátky do kapsy a zamířil k domu číslo 4. Tam se posadil na zítku vedle kočky. Nepodíval se na ní, ale po chvilce ji oslovil. To je ale náhoda, že jsme se tu sešli, profesorko McGonagallová. Otočil se k mourovaté kočce a chtěl se na ní usmát, ale nebyla tam už. Místo na kočku se usmíval na dost přísně vyhlížející ženu, která měla na nose hranaté brýle přesně téhož tvaru jako skvrny, jež zdobily kočku kolem očí. Měla na sobě také plášť, ale smaragdově zelený a černé vlasy stažené do tuhého uzlu. Bylo na ní vidět, že je nazlobená. Jak jste zjistil, že jsem to já? Zeptala se. Milá paní profesorko, v životě jsem neviděl kočku, která by seděla tak strnule. Kdybyste celý den proseděl na zítce, byl byste strnulý taky, odsekla profesorka McGonagallová. Celý den? Když jste přitom mohla oslavovat? Cestou jsem viděl aspoň tucet hostin a večírků. To jistě. Všichni dnes oslavují, já vím. Člověk by si myslel, že budou trochu opatrnější, ale ne. Dokonce i mudlové si všimli, že se něco děje. Bylo to v jejich zprávách. Pohodila hlavou ke stemnělému oknu obývacího pokoje u Dursleyových. Slyšela jsem to. Hejna sov, meteory. Tak úplně hloupí zase nejsou. Museli si něčeho všimnout.
Meteory až dole v Kentu? Vsadím se, že za to může Dedalus Kopál. Tomu to nikdy zvlášť nezapalovalo. Nemůžete jim to vyčítat. Za posledních 11 let jsme důvodu k oslavám měli věru málo. Já vím, ale to ještě není důvod, aby ztráceli rozum. Vždyť si počínají docela lehkomyslně, chodí po ulicích za bílého dne, dokonce si ani nevezmou mudlovské oblečení a šuškají si, co kdo zaslechl. Úkosem vrhla na Brumbála ostrý pohled, jako by doufala, že z něj vymámí aspoň něco, ale on mlčel, takže pokračovala. To by tedy bylo ohromné, kdyby se mudlové právě toho dne, kdy vy víte kdo, jak se zdá, konečně zmizel, o nás všecko dozvěděli. Předpokládám, že je opravdu pryč, Brumbále? No, rozhodně to tak vypadá. Máme být zač vděční. Dala byste si citronovou zmrzlinu? Cože? Citronovou zmrzlinu. To je jeden z mudlovských pamlsků, který mám docela rád. Ne, děkuji. Jak vám říkám, i pokud je vy víte, kdo opravdu pryč. Milá paní profesorko, tak rozumná osoba jako vy přece dokáže vyslovit jeho jméno. Všechny ty nesmysly, vy víte s kým. 11 let jsem se snažil všechny přesvědčit, aby mu říkali jeho skutečným jménem. Voldemort. Profesorka McGonagallová sebou trhla, ale Brumbál, který zrovna odněkud vytahoval 2 pohárky citronové zmrzliny, dělal, že si toho nevšiml. Když pořád říkáme, vy víte kdo, jsou z toho jen zmatky. Nikdy jsem neviděl nejmenší důvod, proč by někdo musel mít strach vyslovit Voldemortovo jméno. Já vím, že vy ho nemáte, jenže u vás je to něco jiného. Všichni vědí, že vy jste jediný, koho se vy víte, budiš, Voldemort bál. To mi lichotíte. Voldemort měl schopnosti, které já nikdy mít nebudu. Jen proto, že jste příliš, jak bych to řekla, příliš ušlechtilý, než abyste jich použil. Dobře, že je tu tma. Takhle jsem se nečervenal od té chvíle, kdy mi madame Pomfreyová řekla, že se jí líbí mé nové klapky na uši. Profesorka McGonagallová vrhla na Brumbála ostrý pohled a řekla: Ty sovy nejsou vůbec nic proti pověstem, které se všude rozletěly. Víte, co všichni říkají? O tom, proč zmizel? A co ho nakonec zastavilo? Zdálo se, že profesorka McGonagallová konečně dospěla k tomu, o čem s ním chtěla hovořit nejvíc, ke skutečnému důvodu, proč tu celý den čekala na studené tvrdé zítce. Ani jako kočka, ani jako žena předtím Brumbála neprobodla tak pronikavým pohledem jako teď. Bylo na snadě, že ať už všichni říkají, co chtějí, nehodlá tomu uvěřit, dokud jí to Brumbál nepotvrdí. Ten si však právě vytahoval další pohárek citronové zmrzliny a neodpověděl jí. Lidé totiž říkají, naléhala dál, že včera večer se Voldemort objevil v Godricově dole. Šel tam hledat Potterovi a tvrdí se, že Lily a James Potterovi že prý jsou mrtví. Brumbál přikývl a profesorka McGonagallová zalapala po dechu. Lily a James, nemohu tomu uvěřit. Nechtěla jsem tomu věřit. Albusy. Já vím. Jenže to není všecko. Říkají, že se pokusil zabít i jejich syna Harryho, ale nedokázal to. Nedokázal toho malého chlapce zabít. Nikdo neví proč ani jak, ale říkají, že Voldemortova moc se nějak zhroutila, když nedokázal zabít Harryho Pottera. A proto prý zmizel. Brumbál zasmušile přikývl. Takže to je to pravda? Po všem, co napáchal, kolik lidí zabil a nedokázal zabít jednoho malého chlapce? Já jenom žasnu, že ho právě tohle zastavilo. Ale jak to pro všechno na světě Harry přežil? To se můžeme jen dohadovat. A možná se to nikdy nedozvíme. Profesorka McGonagallová vytáhla krajkový kapesníček a otřela si s ním oči, zakryté brýlemi. Brumbál důkladně popotáhl nosem, vytáhl z kapsy zlaté hodinky a podíval se na ně.
Byly to prapodivné hodinky, měly 12 ručiček, ale nebyla na nich žádná čísla. Místo toho po obvodu ciferníku obíhaly maličké planety. Brumbál se v nich však zřejmě vyznal, poněvadž je zastrčil zpátky do kapsy a řekl: Hagrid má zpoždění. Mimochodem předpokládám, že to on vám prozradil, že budu tady. Ano, a já naopak nepředpokládám, že byste mi řekl, proč jste právě tady. Jsem tu proto, abych Harryho předal jeho tetě a strýci. Jsou to jediní příbuzní, které teď má. Snad nemyslíte? Přece nemůžete myslet ty lidi, co bydlí tady. Vykřikla profesorka McGonagallová. Naráz byla na nohou a ukazovala na dům číslo 4. Brumbále, to nemůžete. Sledovala jsem je celý den. Na celém světě nenajdete jiné 2 lidi, kteří by se od nás tak lišili. A ten jejich kluk, viděla jsem, jak kopal svou matku celou cestu až k domovním dveřím a vřeštěl, aby mu dala bonbóny. A sem, že by měl Harry Potter přijít a žít tady? Je to pro něj to nejlepší místo. Až bude starší, jeho teta a strýc mu budou moci všecko vysvětlit. Napsal jsem jim dopis. Dopis? Opakovala profesorka McGonagallová chabým hlasem a posadila se zpátky na zítko. Vy si vážně myslíte, Brumbále, že to všechno dokážete vysvětlit jedním dopisem? Ti lidé tady ho nikdy nepochopí. Bude slavný, stane se z něj legenda. Vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby se dnešnímu dni jednou říkalo Den Harryho Pottera. Máte úplnou pravdu, řekl Brumbál a velice vážně hleděl přes své půlměsícové brýle. To by každému chlapci stačilo poplést hlavu. Slavný ještě dřív, než se naučí chodit a mluvit. Slavný díky něčemu, co si nebude ani pamatovat. Co pak nechápete, oč pro něj bude lepší, když bude vyrůstat daleko od toho všeho, až do doby, kdy to bude schopen přijmout? Profesorka McGonagallová otevřela ústa, ale pak si to rozmyslela, polkla a řekla. Ano, ovšem, máte samozřejmě pravdu, ale jak se sem ten chlapec dostane, Brumbále? Zčista jasná si začala prohlížet jeho plášť, jako by si myslela, že pod ním Harryho snad schovává. Přiveze ho Hagrid. Myslíte, že je moudré svěřit Hagridovi něco tak důležitého? Svěřil bych Hagridovi svůj vlastní život. Neříkám, že nemá srdce na pravém místě, ale nechtějte mi tvrdit, že není neopatrný. Má sklon k... Co to bylo? Ticho kolem nich protrhlo jakési vzdálené burácení a s každožikem sílilo, zatímco Brumbál a profesorka se rozhlíželi po ulici sem tam, odkud se vynoří světlo nějakého vozidla. Pak už se onen zvuk změnil v hlasitý řev a oba vzhlédli vzhůru. V tu chvíli se z nebe snesla obrovská motorka a přistála na vozovce před nimi. Motorka byla obrovská, ovšem proti muži, který na ní roztočmo seděl, vlastně úplná nicka. Byl málem 2krát vyšší než normální lidé a přinejmenším 5krát širší. Byl prostě takový hromotluk, že se to ani nepatřilo a působil divoce. Skoro celý obličej mu zakrývaly štětiny ježatých černých vlasů a vousů, dlaně měl jako víka od popelnic a jeho nohy v kožených botách připomínaly delfíní mláďata. V obrovských svalnatých pažích držel malý uzlík. Hagrid, vydechl Brumbál s úlevou v hlase. Konečně. A kde jste vzal tu motorku? Půjčil jsem si ji, pane profesore, vysvětlil Obr a přitom z ní opatrně slezl. Půjčil mě ji mladý Sirius Black, takže tady vám ho vezu, pane. Neměl jste tam žádné problémy? Ne, pane. Dům byl skoro úplně zničený, ale Malýho jsem dostal ven ještě dřív, než se tam začali hemžit mudlové. Usnul, když jsme letěli nad Bristolem. Brumbál a profesorka McGonagallová se schýbli k uzlíčku pokrývek. Uvnitř, takže ho sotva bylo vidět, ležel malý chlapec a tvrdě spal. Pod čupřinou vlasů černých jako úhel, která mu spadala do čela, spatřili sečnou ránu podivného tvaru,
která ze všeho nejspíš připomínala blesk. Takže, tam ho, šeptla profesorka McGonagallová. Ano, přisvědčil Brumbál. Ta jizva mu zůstane na celý život. Nemůžete s tím něco udělat, Brumbále? I kdybych mohl, neudělal bych to. Jizvy jsou občas k užitku. Já sám mám nad levým kolenem jizvu, na které je dokonalý plán londýnského metra. Dejte mi toho mrňouse, Hagride. Bude dobře, když to vyřídíme co nejdřív. Brumbál vzal Harryho do náruče a zamířil k domu Dursleyových. Můžu se s ním rozloučit, pane? Zeptal se Hagrid. Pak sklonil k Harrymu velkou střepatou hlavu a dal mu pusu, při kterého musel celého poškrábat. V zápětí zaskučel jak poraněný pes. Psst, sykla profesorka McGonagallová, vzbudíte mudly. Ne, nezlobte se, vzlikl Hagrid, vytáhl velký ušpiněný kapesník a zabořil do něj tvář. Když já to prostě neunesu. Lily a James, oba dva po smrti a chudák Harry teď má žít u mudlů. Ano, všechno je to velice smutné, ale ovládejte se, Hagride, nebo nás objeví. Vyzvala ho šeptem profesorka McGonagallová a nejistě ho poprskala po paži, zatímco Brumbál překročil nízkou zahradní zítku a došel k domovým dveřím. Šetrně položil Harryho na práh, vytáhl z kapsy pláště dopis, zastrčil ho mezi chlapcovi přikrývky a vrátil se zpět k ostatním. To bychom tedy měli, řekl Brumbál konečně. Tady už nemáme co pohledávat. Můžeme klidně jít a připojit se k oslavám. Jo, řekl Hagrid přiškrceným hlasem. Já odvezu tu motorku zpátky k Siriusovi. Dobrou noc, paní profesorko. A vám taky, pane profesore. Otřel si uslzené oči rukávem kazajky, vyhoupl se na motorku a našlápl ji. Stroj se vznesl s hlasitým řevem do vzduchu a zmizel ve tmě. Počítám, že se brzy uvidíme, paní profesorko, řekl Brumbál a kývl na pozdrav. Profesorka McGonagallová se místo odpovědi vysmrkala. Brumbál se otočil a vydal se ulicí zpátky. Na rohu se zastavil a vytáhl stříbrné zhasínadlo. Cvakl jim jen jednou a do pouličních lamp se v okamžení vrátilo 12 svítících koulí. Zobí ulice se naráz rozářila oranžovým světlem a Brumbál ještě stačil zahlédnout mourovatou kočku, která právě zahýbala za roh na opačném konci. Dokázal také rozeznat uzlíček přikrývek na prahu před číslem 4. Mnoho štěstí, Harry, zamumlal. Pak se otočil na podpatku, zašustil pláštěm a byl pryč. Potom už opět jen lehký vánek rozechvíval úhledně zastřižené živé ploty v Zobí ulici, která tu ležela pod inkoustovou oblohou tichá a spořádaná. Bylo to poslední místo na světě, kde byste čekali, že se stane něco ohromujícího. Harry Potter se převrátil ve svých přikrývkách, ale neprobudil se. Malou ručkou stiskl dopis, který ležel vedle něj, a spal dál. Nevěděl, že je jiný než ostatní. Nevěděl, že je slavný. Nevěděl, že za několik málo hodin ho probudí výkřik paní Dursleyové, až otevře domovní dveře, aby postavila ven lahve od mléka. Ani že příštích několik týdnů ho jeho bratránek Dudley nepřestane poštuchovat a štípat. Ani nemohl tušit, že právě v tu chvíli lidé, kteří se potajmu sešli po celé zemi, zdvíhají sklenky a tlumeným hlasem mu připíjejí. Na zdraví Harryho Pottera, chlapce, který zůstal naživu.